Balenciágu zná snad každý. Díky jejich kabelce v podobě odpadkového pytle za 40 tisíc. Ale skoro nikdo nemluví o tom, jak ta značka je vlastně hrozná. A teď není mluva o kvalitě produktů. To je vlastně v pohodě. Víc jak v pohodě. Ale je tady mluva o skandále, které za sebou ty produkty mají. Doslova jsem si při tvorbě scénáře říkal, jak to, že ta firma vůbec funguje a je možný ji provozovat. Ale pro začátek bychom si stručně měli něco říct o historii. Zakladatel Balenciágy byl Cristóbal Balenciaga, byl to španělský krejčí a Balenciágu, stejnou jmenou značku, založil v roce 1919. Balenciaga nikdy nezapadal do těch normálních značek. Chci říct, že se jí nadprůměru dařilo. Měla spoustu originálních designů a prostě vynikala. Mluví se o tom, že tomu dost pomohl Cristóbalův průliv. Ne, žádný průliv. Mluví se dost o tom, že tomu pomohl Cristóbalův původ, ale jako já si myslím, že když nemáte talent nebo nějakou vizi, tak vám původ moc nepomůže. Jakože když se narodíte v Hollywoodu, neznamená to, že umíte hned hrát. Mimochodem se omlouvám, když teď nějaký jméno budu plíst, vždycky vám musím tak napíšu, když budu slovo poprvé, abyste prostě, když to umíte, tak si to přečtěte sami. Radši. Pojďme se podívat na jejich první produkt. Když jsem to jako vyhledával, jako, protože to vážně z hlavy nevím, tak tam nejčastěji skákala nějaká takováhle taška. A jakože, co si budem? Kdyby tuhle tašku někdo měl dneska, tak jakože to ani nepoznám, že to jako byl nějaký první produkt. Jestli ta značka vznikla v roce 1919, jakože halo, to vypadá jakože fakt dobře. Prostě nejde poznat, že to je nějaký starý produkt, prostě jako já si dokážu představit, že by tohle si někdo dneska vzal. 50. a 60. léta byly zlatou érou pro Balenciágu a jako jedna z prvních tváří Balenciágy, jako takový těch prostě lidí, co nosili Balenciágu, ale prostě trošku známější, chápeme se. Tak byla Jackie Kennedyová, první dáma tehdejší doby. Prostě první dáma. A tady to je docela dosti zamotané. Jedna stránka tvrdí, že ji vůbec nenosila a druhá stránka tvrdí, že ji nosila. Spolu s jinýma značkama, jako je Dior a Chanel. Myslím si, že každý jezdí do IKEA s tím, že tam stráví snad celý den a na konci si dá samozřejmě masové kuličky. A nákup, kromě skříní a postelí, si musíme samozřejmě odníst v ikonických modrých IKEA taškách. Ta taška je docela jakože kvalitní a rádi prostě si říkáme, že využijeme později. Většinou to tak není? Možná si říkáte, Kubo, prostě tady bavíme o nějaký IKEA tašce, přece jsme tady kvůli Balenciáze. Tohle je Balenciaga taška. Myslím si, že nemusím komentovat to, že jsou ty tašky skoro naprosto identické. A cenovka? Zmiňovaných 19 korun a 48 tisíc. 48 tisíc! Vlastně jasně, můžeme namítat, že hej, ale jakože Kubo. Ta taška je prostě z kůže, ta má nějaký kapsička, je prostě kvalitnější a tady máš igelitku. Já vím, ale tady nejde o to, jako, já si vím, že to tady srovnávám, ale jako tady nám nejde o to, že ta taška jako je kvalitnější a prostě takhle. Ale prostě 48 tisíc a navíc kopie designu, halo. Ale abych furt jenom nemluvil, pojďme se podívat na jejich webovky. Huh? To tady ještě včera nebylo. Jsou tady i v pohodě produkty. No tak jakože to je na Balenciágu, to je ještě v pohodě cena. Jako, jakože hej, tady to bych si vzal jako nějakému obleku, třeba klauna. Já se omlouvám, pokud tady jako někoho budu zesměšovat, jako nějaký designy. Samozřejmě to jsou jakože nápaditý a prostě jako, samozřejmě inspirativní, velice nápaditý věci. Ale jakože myslím si, že jakože v dnešní době prodávají tak nějak jakože normálnější věci, jakože co to je? To je
jako jsou tady věci, u kterých si řeknete, jako že jo, to je nějaký umění, jako že kdyby tady to šlo prostě na nějakým runway, prostě nějaký jako modní přehled, si řeknu jako jo, to je prostě nějaký jako že to umění, ale jakože tady to se prodává, že si tohle prostě můžeš vzít na ulici. Máte prosím vás nějakou jako asi zimní bundu, když se nabouráte, tak prostě jakože můžete jít opravdu, já nevím, co tam dělat, ale prostě jakože si můžete vzít tady tu reflexní bundu za 70 tisíc. Co? Tady to se prosím vás normálně prodávalo. Tady ty boty vypadají, jak kdyby je rozdupal nějaký monstrum. Pak je sežralo. Pak je a pak, já nevím, je postihlo tornádo, pak je někdo zazdíl do pyramidy, tu pyramidu rozchoukal to tornádo, a pak je někdo hodil do tsunami nějakýho a pak je potkal nějaký, já nevím, pán, a ten je popsal. A začal prodávat. Ty boty z vás můžou stát třeba 40 tisíc. Tyhle ty zasraný, ale jakože doslova zasraný boty, vás stojí 465 tisíc. Trošku vedle stojí jenom 42 tisíc, jenom. Kdybych se tady to koupil, podle mě, kdybych přišel do restaurace tady těma botama za 465 tisíc, tak by mě požádali, abych si ty boty sundal. Já ani nevím, jako je, co k tomu mám říct, prostě já nevím, jak se mám vyjádřovat, protože já toho mám dost, já nevím. Jakože tady máte jednu věc, prostě, kterou byste si koupili, nevím, svoji čtyřletý dcery, která je nadšená z toho, že chodí do školky. A pak tady máte boty, který byste, já nevím, se s nima se můžete umlátit maximálně. Já právě edituju to video a sám se dělím tomu, jak to je strašně chaotický. Já absolutně nevím, proč jsem tam mlel o tom, že to jsou boty a že se tím můžete umlátit. Já nevím, mě se neptejte. Já nevím, co s tím chcete dělat. Tady v tom prostě ani nemůžou jít přeci nosit boty. No. Do toho si podle mě nemůžete dát ani věci. Na začátku videa jsem říkala, že Balenciaga má odpadkový pytel za 40 tisíc. Takhle nějak prosím vás vypadá taška za 40 tisíc. Přesně takhle si představuju svoji tašku za 40 tisíc. Takovýhle má nepohodlnýma uchama, který nevím, jestli vůbec si hodím přes to rameno. Jak jsme se mohli přesvědčit, tak Balenciaga ráda mísí věci, které prostě k sobě nejdou. Ale v tomhle případě nešlo o modu. Tady šlo o kampaň. Na fotografiích byly třeba děti a teď se nebavíme o dětech jako 9 let. Jako já třeba. Teď se bavíme třeba tak o prvním stupni, 7-8 let třeba. Já vím, že jsem říkal 9, ale to je jedno. Jo, i 9 je moc. Málo. Byly tam prostě děti s plyšáčkem, který měl na sobě postroj. A teď si říkáte jakože hej, jakože koni mají postroj taky. Bylo to prostě focení s tématem otroctví. A jakože otroctví, ten postroj úplně nebyl určený pro koně, ale byl to takový prostě postroj, když někdo prostě má rád s a do o m s o. Pardon, že to musím takhle cenzurovat, ale YouTube to prostě že nemá rád. Balenciaga tvrdí, že provedou právní kroky vůči tvůrcům reklamy a že reklamu nikdy neschválila. A jakože ty tvůrci reklamy měli přístup na váš web, jakože když to přišlo třeba nějakým těm lidem z Balenciágy, tak prostě to tam poustli a nikoho se třeba nezeptali, že to prostě jen tak jako a? Ta kolekce není jako, že byste nahráli fotky na Instagram, ta kolekce znamená prostě mnohem víc práce, že jakože to neudělá jeden člověk. To neudělá, že jakože Ten fotograf té kolekce vydal vyjádření, dokonce dřív než ta motná Balenciaga. On tvrdí, že na tom focení normálně byli lidi z Balenciágy a že doslova jenom přišel, nasvítil se místo a vyfotil fotky a odešel. Balenciaga ve svém srdceryvném prohlášení píše, že zneužívání dětí tvrdě odsuzuje. Papák vydá další kolekci, kde zase zneužívání dětí podporuje. Tato kolekce byla vytvořena společně s Adidasem a přijde mi takový, jakože všichni mluví o Balenciaga, ale jakože Adidas ty fotky neviděl? To je prostě viděl až s veřejností, jako, nebo mu, ne, co? Abych to trochu vysvětlil a pochopili jste, o co tu jde, ono to není zase tak jakože na první oko zření, prostě, ale jak lidi byli už trošku rozhořčený z té minulý kolekce,
dali si na to trochu víc pozor a přečetli si, co je napsané na tom papíru. Nejde teda jenom o lidejaký papír, jde o právní dokument. A docela k tématu, jde totiž o fotky dětí. Michal William nabízel, nenuďte mě to opakovat, šlo o ty fotky, ale on tvrdil, že na těch fotkách jsou děti, ale ve skutečnosti tam byly dospělí lidé a on to prodával, že to jsou prostě děti. Soud nakonec teda vyhrálo USA a on šel nejspíš teda na 10 let do vězení, ale to není jistý. Tady jde hlavně o to, co to kurník dělá na fotkách, kde chceš prostě propagovat boty. Ale pojďme se podívat na jejich show, který jsou jakože o dost šílený. Ale třeba něco mi přijde fajn. Tady je mega cool koncept toho, že prostě to je módní přehlídka, kdy vlastně jdou všichni modelové prostě na ulici. Že prostě to je mega, já nevím. Tady to mi přijde mega nice. Ale právě pak přijdou tady nějaký opaky, jakože co to je. Jako já nevím, když se na to podívám, tak botičky do bazénu by měl. Čepičku na plavání taky, brejle na to taky vypadají. A takový jakože košíček, to je jak prostě jako košíček, kam si dáš prostě ručník, jako něco málo. A župánek by na to taky měl, takže jako, co to je? Pojďme se podívat teda na tu nejvíc mluvenou show. A to je New Yorkská. Tady ta show je naprosto odlišná. Jsem si téměř jistý, že tady ten člověk mě chce právě zabít, jakože třeba si pro mě teď zrovna jde. Jakože třeba ten kabát vypadá fajn, jo. Najednou tady to. Ono jako čím dál jedete, tím víc to je crazy. Já si nemůžu pomoct, ale je to strašně divný. Každopádně bych... Pamatujete si, když jsem říkal... To se ještě včera nebylo. 2 dny po dotočení videa byla módní přehlídka, která byla celá vysílaná na YouTube. A mně přišlo skoro jako hřích se na ní nepodívat s váma. Takže tady jsou z ní záběry. A je. Právě jsem zjistil, že celý zvuk je vlastně úplně příšerný, protože je splitej s hudbou. Takže já to budu muset předevovat, takže to možná bude chvíli tam vypadat hrozně divně, ale já jsem ten, který to musel celý předevovat, vy jste jenom posluchači. Zpoždění 5 minut, zpoždění 9 minut, zpoždění 11 minut a 15. To je cool. Mají mega jakože zajímavý autoře. Co to tam je za ty čáry? Jakože ty šaty sami o sobě vypadají dobře, ale jakože ty čáry to docela hodně jakože kazej. A oni prostě vždycky vezmou něco hezkýho a pak to zkazej. Ty šaty jsou ale úplně jako dokonalé. A zase tam jsou ty jejich čáry. Jako oni vždycky vezmou něco hezkýho, prostě tady ty šaty jsou mega cool. A pak tam dají nějaký izolepy. Každý šaty, co vytvořej, zkazej tou izolepou. Teď bych nerad daboval to, co jsem tam říkal, ale chtěl bych jakoby trošku pozměnit názor. Já jsem tehdy říkal, jakože co to je za tu bundu. Má úplně divně ty ruce a chápeš prostě. Ale jakože... Teď tam vidím, jakože nějaký jako prostě potenciálná, normálnější outfit, jakože to vypadá prostě, že to nevypadá špatně. Nechci zase tady použít to slovo normální, protože normální neznamená vždycky hezký a dobrý. Jako normální to musí být třeba pro nás. Já mám něco normálního jinak než třeba vy. Schválně třeba za 2-3 dny přijďte a podívejte se znovu na ty outfity. Ne, vzpomeňte si. Vy se budete pamatovat tak, jak jste si na ně minule udělali názor. A prostě podívejte se na to znova. Já nevím, ale jakože teď mě to zpátky vypadá, jakože, že to vypadá dobře.
Takže já bych tady tímtohle video asi spíš ukončil. Děkuji strašně, že jste dokonali video až sem. Pokud možno hoďte dolů like či odběr, budu za to strašně moc rád a podpoří mě to. A u dalšího videa, ahoj. Any last words? Only one. Balenciaga!